lidi nikdo nezmění. Takže v podstatě je to o tom, že přichází revoluce, ale především evoluce v myšlení. Že ti lidé, kterým skrze média lžete, začnou vnímat svět za oponou. To vaše divadlo už nebudou chtít a potřebovat. Přijde ten čas, vážení. Ale média musí začít mluvit. Musí si uvědomit, že je potřebujeme, že bez nich ty ekonomické otroky prostě nesezveme v takový míře, v jaký potřebujeme. Aby jsme tady udělali Island po Česku. Poslouchejte tuhle písničku a v ní jsou mnoha zásadní slova. Yeah.
Zveme televizi i lidi v tomto úřadě, kteří ještě nestratili čest. I třeba pana Kalouska přijde na Václavské náměstí, ať se přijde podívat na pravdu. A 17 hodin. Takže páni reportéři, přestaňte lhát lidem! Zrovna tenhle pán byl 15.3. na Václavském náměstí a lhal, že tam jsou stovky lidí. Takže ten, co jel, ten reportér z České televize, tuším, že uvádí Hyde Park. Takže je to smutný. Mají své figurky, mají své loutky, ale my zas máme odhodlání a pravdu. Na srdci i na jazyku, takže ono to přijde. A jednou ty lidi tady v tom úřadě nebudete muset hlídat, protože oni budou míst jenom myšlenku národa, takže budete ani chránit není třeba. Protože ty nenesou nic jiného, než to, že rozkrádají tuto zemi a to organizovaně, sofistikovaně, v rámci takzvaných zákonů, které sami vymýšlejí. A mnoho poskoků jim k tomu skáče do skoku v různých firmičkách. Takže jedeme? Děkujem Bohu aspoň za tuto špatnou demokracii. Mě říkal řidič, že prý už to máme, když jsme přišli, jo, takže zpálíme to. Naschledanou, hezký den. Jak to slyšet, pomalinku. Jednou se vám, pánové, o této písnice budou zdát sny. Brzo. To budeme už dneska zatýkat za vlastní zradu a organizovaný zločin. Prosím? Jestli už se dneska konečně budou ty členové vlády zatýkat za vlastní zradu a organizovaný zločin. Dejte, dneska se určitě nikdo zatýkat nebude. No jo, na tom státním zastupitelství to leží a leží to trestní oznámení a nikdo s tím nic nedělá. No, myslím. Ještě chvilku si počkám, ale nebude to dlouho. Patříte k České televizi? Bezpečnostní vzdálenosti. Bezpečné vzdálenosti, ano. Tady to je úřadu vlády, prosím. Tam máte chodí. Pokud nemáte povolení od úřadu vlády natáčení, tak co budete?
můžete. Prostě pořád můžete. Tady to je pozemek úřady vlády. Chodník je veřejný prostor, tady ne. Ještě můžete kousek. Tady jaký ne? Říkám, že se nechodí. Pokud nemáte povolení do vlády českého oboru, tak jen máte. Aha, myslím, že tady je ten prostředek. Tak když ne, tak.